Dobrý den, jdeme natočit pro vás ještě jedno videjko, které doplní, co jsme ještě neřekli v tom hlavním, v Kongresu přírodních zahrad, který pořádá Lenka Ejva. A třeba odpovíme na některé často kladené otázky. Takže jedna z nejčastějších otázek je, jakou sadu vybrat. Která je lepší, která je lehčí, nebo prostě kterou mám koupit. Je rozdíl, záleží to na čem. Tady máme Petra Hradila, nadšeného z ploskořezu. Tak. Jedna z nejčastějších otázek je, kterou sadu si vybrat. Toto je sada K3, toto je sada 65G. Obě dvě sady jsou z vynikající oceli, obě dvě se používají stejně, pouze se vyrábějí jinou technologií. Takže když se mě zahrádkáři ptají, kterou sadu bych jim doporučil, tak vždy říkám čestně, vám mohu říci, která z těch dvou sad je lepší, obě. Nedá se říci ta či ta. Důležité je u tady těch velkých ploskořezů ze sady tento detail. A tímto způsobem můžeme měnit sklon břitu. Takže prohodíme a uchycení do této polohy a změní se sklon břitu. To je u všech těch velkých ploskořezů. A pokud to bude vidět, rozdíl? Tak já si myslím, že rozdíl je vidět a můžeme říct to slovy. V čem je asi rozdíl? K3 je delší, o něco těžší. O něco, to znamená ne tak, stovky, tak, ani ne... Tak zhruba o 40 gramů. Cítíš ten rozdíl v ruce? Nepatrně. Ale ono je to i touto násadou, tato násada je těžší, takže... Takže to v ruce pravděpodobně moc nepocítíte. 65Gčko tak je o něco širší, je kratší a má takový prolis, je takový mírně do U. Jako trochu jako by vybraný, ale spíš vytlačený. A hrana je po celém obvodu na stejné straně. Když to u K3 je hrana v tomto provedení a potom ze spodu. A potom je to ze spodu. Jo, takže opět po celém obvodu, jenom je to udělané to vybírání z obou stran. Toto jsou jako velké ploskořezy z té základní sady. A k tomu patří malé ploskořezy, takže tento rozdíl je viditelný. U K3 je to opět delší. U 65, jak vidíte, je malinký, kraťučký, opět prohlý mírně do U. S oběma se pracuje v té zahrádce v záhonku při jednocení, kytření, podříznutí a přes sezónu je používaný možná nejvíce. Já říkám taky, že tento ploskořez je buď pomocník přes léto, když rostlinky už se zvedly, už potřebujeme podívat se, když chceme odplevelit, tak podívat se, abychom nepodřízli i tu rostlinu, kterou chceme nechat na zahradě, ale taky jsou to ploskořezy pro babičky, pro těhotné ženy, pro děti, a nebo i pro dědečka, který nesmí se moc namáhat, prostě pro kohokoliv, kdo by chtěl dělat tu práci, ale ne upracovat se u toho. A proč ještě nabízíme tyto ploskořezy v sadě? Z naší bohaté zkušenosti víme, že oba dva ty ploskořezy jsou na zahrádce velmi užiteční, to znamená, rozhodli jsme se nabízet je v celku v sadě. Součástí vlastně tady té sady není násada. Násadu vždy nabízíme nebo doporučujeme zvlášť a je to z toho důvodu, že řada zahrádkářů je šikovných, buď chcou ušetřit, nebo si chtějí udělat nějaký svůj originální násadu, proto je možné násadu si doobjednat zvlášť. No a zrovna dnes jsem dostala dotaz, že žena si objednává sadu a říká, že já jsem se zeptala, jestli násady, a ona napsala, že ne, že udělá to z místního dřeva.
Takže tady jenom upozornění, násada má vypadat takto, je plocha a to je důležité, protože potom, když držíme v ruce ten ploskořez, tak on v podstatě vyvíjí tlak při střetu s tou zemí jenom na jednu stranu a to by na té kulaté násadě se točilo a v podstatě dá se přizpůsobit, ale bylo by to namáhavější a určitě mozole a tak dále. Takže ta plochá násada má skutečně smysl. No a taky, když vám pošleme ploskořezy s šroubama a vy budete chtít to nasadit na kulatou násadu, tak potom vám nestačí, protože kulatá násada je silnější. Tak ještě vám ukážeme uchycení. No, další otázkou je, někdo třeba nám zavolá, nějaká žena a říká, pošlete mě prosím to smontované, nebo jedou vyzvednout si a říkají, dejte mi to smontované, já to nedokážu potom namontovat. Důležité je, dodáváme k ploskořezům vratové šrouby. Tady vlastně ten čtvrhran dáváme vždy směrem ke dřevu. Ukážeme čtvrhran. Takže zde. Mm-hmm. Tak, jde to ke dřevu a z druhé strany přiložíme ploskořez. Tak. Budou padat matičky. A křídlovou matičkou anebo klasickou dotáhneme. Co se stane, tak ten čtvrhrán se pěkně zakousne do násady a potom se neprotáčí. Někdy ta násada je tvrdší, takže je dobré použít na dotažení kombinačky. Ale většinou to jde dotáhnout jenom rukou. Tak, takže tím pádem vidíte uchycení ploskořezu k násadě. No a v tom prvním videu určitě jsem říkala, že je potřeba si pohrát první dny, když dostaneme nebo koupíme ploskořez, tak je dobré vyzkoušet, který ten sklon vám sedí, protože mně sedí třeba ten sklon, anebo i to uchycení může sedět opačně než dceři nebo manželovi. Takže zkusit, které sedí vám nejvíc, protože to záleží i na výšce, i na sklonu těla, na takových osobních věcech. U K3 je ještě možnost uchytit ten ploskořez i z druhé strany. Vlastně ten břip, to že železo? Se vlastně železo může být zde. U 65 je tam ten profil prohlý, takže v podstatě to možné není. Tady už by se to nedalo přišrubovat, ano. Takže ale to je v podstatě ještě možná takový drobný rozdíl. Ale přiznám se, my používáme uchycení jenom a pouze toto. Protože tady vlastně je to daleko lépe jako z praktického, jo? Ano. Mm-hmm. Takže používáme tady to, nikdy jsme nepoužili v podstatě to prohození. Tady se sice o něco prodlouží vlastně ta délka toho záběru, ale to je tak zanedbatelné, že se to vůbec neoplatí. Mm-hmm. A další otázka, teď jsem vzpomněla, že a prosím vás, já si koupím jednu násadu, nikdo mi sice nevyrobí, ale chci tři ploskořezy a jednu násadu a vždycky si to prostě prohodím. Tak, no z bohaté zkušenosti prohazování nikdo provádět téměř nebude, protože představte si, že budete chtít na té zahrádce pracovat a budete chtít využít všechny ploskořezy. Za prvé, je to časová investice, to znamená, musíte to vyšrubovat a znovu dávat. Je to nešťastné, protože i ty hrany vlastně té zápustě se potom mohou vyhladit, může se to protáčet. Zkrátka je velmi nešťastné mít jednu násadu k několika ploskořezům. No a u mě z praxe je to tak, že já na zahradu beru s sebou několik ploskořezů a vím, že jednu část práce dělám velkým ploskořezem, jednu můžu dělat menším a nějakou třetí část třeba sokolem nebo tak, takže určitě ty násady se vyplatí. Ještě jeden drobný rozdíl u těch sad. Podívejte se na vyosení.
já přiložím ty násady k sobě, tak podívejte se, v jakém sklonu jsou k sobě ty násady. Takže dávám je k sobě a vidíte, že ten ploskořez... Ta 65 je více vyosena, vytočená. Uh-huh. Ale znovu podotýkám, na funkčnost a na práci na zahrádce to nemá žádný vliv. No a nebo my taky říkáme, že když si vezmete třeba dvě sady, tak jednu můžete potom vybrat, která vám víc sedí, no a druhou použít jako takový krásný, smysluplný dárek někomu z blízkých. Ano, je to tak, když někdo chce objednat více sad, tak mu stejně doporučuji, aby si vzal alespoň jeden typ oproti tomu, co si objednal. Takže někdo si objednává 65G a říká mu, tak vemte si aspoň jednu K3, máte možnost vidět to, vyzkoušet to a uděláte si sami obrázek, ale tu práci vám na zahradě udělají stejnou. Takže to by bylo k tomu. Ostří se to brouskem na kosu, my jsme dlouhodobě měli brousky, které chrání ruku, nicméně už více jak 2 roky nejsou k dispozici, ale můžete to přebrousit klasickým brouskem na kosu. V žádném případě nedoporučujeme stáčet to na kotoučové brusce, protože se ubírá materiál a zbytečně budete přicházet o tohoto pomocníka. Náš drahý výrobce hovořil, že tyto ploskořezy mají jedinou vadu, jedinou chybu. Hlavně pro prodejce a výrobce. Ano, protože kdo je používá 20 let, používá stále jeden a ten samý. Něco jiného je, pokud jsou ploskořezy používány v intenzivním zahradnictví, někdo, kdo pěstuje zeleniny a podobně, tak už máme zkušenosti, že třeba ty maličké jim po čase odchází a objednávají si nové. Takže nic není věčné, ale na druhé straně na klasickou práci na zahrádce je to v podstatě věčné. No a potom ještě jsem říkala, že by možná zajímala otázka, jestli, proč bych já měla si pořídit ploskořez, když prostě zahradničím, jak zahradničím a jsem mi tak spokojena, co mi to přinese? Tak těch výhod je tam velké množství. Za prvé, ten nástroj i s tou násadou jsou velmi lehunké, opravdu skutečně lehulinké. Takže pracujete-li delší dobu, rozhodně to oceníte. Mohou s tím pracovat děti, babičky, které mají 80 roku. Je to velmi vymazlený nástroj, bych řekl. To je jedna z takových velkých výhod. Za druhé, vy s tím můžete na zahradě udělat tolik, co nikdy neuděláte s žádnou motykou, protože můžete s ním kosit, propipřit, rozbít hroudy. Pořád je to lehunké, takže já v podstatě se nenamáhám udělat řádek, zahrnout řádek, prokypření do 15 cm, podříznutí, když už máte vlastně tu půdu zpracovanou, tak jenom pěkně pod tou půdu protáhnete. Tak můžeme vzít... Já jsem s ním i betonoval, protože nebylo co po ruce a potřeboval jsem rychle, namíchal jsem směs a normálně jsem to rozmíchal. Nebo když je úroda, tak si krásně přitahují větve a nebo si nějakou větvičku třeba i uříznu, kterou tam nepotřebují, takže přeříznu. Je to velmi ostré, takže funguje. Tak tady vezmeme už skutečně v praxi, jak to vypadá. Naše babička samozřejmě by chtěla ty všechny lístečky aj ručně povyzbírat. My zase na své zahradě to neděláme. Takže zapravíme to do země. I když ty lístečky třeba od dubu jen tak se nerozpadnou hned, ale víme, že to postupně bude se tam rozkládat a přinášet své výhody do té půdy i uzdravovat ji. Kde můžeme pozhrabávat, narovnat půdu, rozbít hroudy. Tak, teď jsem si připravil malý kousek, udělám řádek, zasadím, zahrnu.
když už roste, tak podřezáváme pod, proto se říká ploskořez, takže plochý řez. A je to, to, co jsme ukázali, tak to je jenom velmi málo možností, které na té zahrádce s ploskořezem uděláme. Vykopat celinu, pokud budu chtít rozšířit tento záhonek, a tady je to právě, že chvilku trvá, třeba když začínáme, anebo vezmeme jiný nástroj, a někdy to je i pozimně, že jsme už od, jako trošku odvykli od sebe s tím ploskořezem, tak pocítíte, jakou chvilku pracujete a nejste si jistí, jak to funguje, ale potom najdete skutečně ten, to správné držení, ten správný sklon toho kovového prvku, a dokonce někdy to je tak, že metr od sebe a cítíte, že tady lépe jde tímto ploskořezem nebo pod tímto úhlem pracovat, a tady se dá pracovat právě i špičkou, i tady tou patičkou. No, pata je přímo tady, že aj tím lesíčkem, ohybem. Takže skutečně všechny strany jsou funkční. A tady konkrétně vidíte ploskořez, který je uchycený právě tou opačnou stranou. Toto je ploskořez naší maminky, babičky. Takže to jsme vzali z jejich zahrádky. Jinak my to dáváme z té druhé strany. A takže ještě ukážeme právě tady tu, ten záhyb. Nádherným způsobem se s tím dá. Odstraní se drny, já tomu říkám dolování záhonku z celiny nebo z louky. Tady je to jenom rozšiřování, ale úplně stejným způsobem jsme dělali si záhonky úplně nové na louce. Pokosí se tráva, když je to v sezóně, potom se oddělají drny, dají se bokem a potom se zpracuje půda. No a tady vidíte taky takový miláček v mnoha zahradníku. Sokol. Ten vůbec tím, že je malý a je v podstatě jakoby složený ze dvou ploskořízků, takže nepruží, ukousne kus té celiny, aniž byste pocítili to v ruce, nebo kdybyste prostě pracovali s velkou plochou a potřebovali hodně toho dělat, tak ten sokol je takový taky malinký, ale s tím se nenamožeš, moc dobře se s ním pracuje. Já obvykle tyto drny dávám rovnou pryč, jakoby bokem, na bok, položím trávou dolů, obrátím půdou nahoru a použiju to. No, nebo naše babička, kdybychom jí to dělali na její zahradce, ona by určitě řekla dát to pryč. Někde pod, třeba tady jsou ostružiny, tak třeba pod ostružiny ono se postupně rozloží, no anebo odnést na hromadu, na kompost. A ještě babička má problém. Tak to můžeme tam na česneku, jestli chceš. Můžeme, má problémy se zády. Tady máme třeba záhonek s česnekem. A babička právě nepoužívala ploskořez až do chvíle, co uviděla, že to je, může být na krátké násadě, tak třeba tady. Tak babička si vezme židličku, sedne si na židličku a krásně si ten záhonek připravuje. A proto toto je v podstatě ta délka vhodná jak pro ty, pozor, česnek, pro ty, kdo tady, kdo pracuje buď v sedě, a nebo pro děti, pozor tam zas, česneky, a nebo taky pro ty, kdo má vysoké záhonky. A tady stačí, já to, že vezmeš, vidím dva řádky a jenom protáhnu mezi tím a mám v podstatě prokypřeno. I když zůstanou na vrchu trošku hroudy, které můžu rozbit, a nebo stačí, že je prokypřeno pod tím. Toto je zrovna takové vzorné, jemná půda. Tři. Tak, ještě k té základní sadě. K3 je
podstatě pokračováním originálu Vladimíra Fokina. 65 byla vyráběna jinou technologií a později. Co se týče ploskořezů, proč se staly takovými miláčky, nejenom u nás, ale u 10 000 zahrádkářů, milionů zahrádkářů, kteří je používají na východě, je umožňují bezorefný způsob. Takže my už nikdy nemusíme tu zem obracet. To záleží na nás, jestli jsme zvyklí používat ty ploskořezy klasicky, tak je využijeme po sformování záhonku, který se může dělat jako tou běžnými postupy. Nicméně doporučujeme vždy vyzkoušet alespoň malou část, zpracovat ploskořezem, nerýt tu zem, neobracet ji a pozorovat ten život, který na tom místě bude. Pozorovat ty rozdíly mezi záhonky, které jsou zpracované klasickou, konvenční metodou a nebo tady tou organickou, bezorevnou. Nás zaujala práce jednoho pána jménem Ovsinský, který v roce 1895, podotýkám rok 1895, používal bezorevnou techniku na širokých ukrajinských stepích. Tam podle jeho zjištění výsledku. A výsledku skutečně ta orba nebyla potřebná. Já vím sice, že hovoříme o černozemi, která je kyprá a měkká, nicméně on tam vlastně vysvětloval, že tímto způsobem se ten půdní život daleko více rozmnožuje. Že ty organismy tam mají přesně to, co potřebují. Když to my jako mnohdy nemoudří agronomové jim zcela převrátíme život a potom jim musíme dávat první záchranu formou různých hnojiv a zvýšené péče. Takže záleží na tom, jak k čemu přistupujeme. Ale nejenom z vlastní, ale ze zkušeností mnoha letých můžeme konstatovat, že bezorebné pěstování je možné, je velmi šetrné, láskyplné a vede k výsledkům, které potřebujeme. No tak já se třeba zeptám, no tak dobře, pro zahradu to je dobré a já jsem zvykla už na ten způsob, jaký mám. Mám ráda čistou zahradu. Vy říkáte, že je potřeba co nechávat tam ten level ležet. Potom to vypadá nehezky, to přijde návštěva a vidí moje zahrádku jako kompostní hromádku. Na to není v podstatě žádná odpověď, protože každý naplňuje své představy a každý z nás má svou představu o vesmíru a o fungování života, takže my buď něčemu věříme, anebo si to můžeme vyzkoušet a ověřit. To, že někdo nechává třeba plevel na krajích záhonku, anebo je rozprostírají, má svůj důvod, protože poskytuje potravu pro mikroorganismy, pro žížaly a obohacuje. Je to opravdu na nastavení člověka. My k ploskořezům dodáváme tuto útlou brožurečku, kterou jsme nazvali Země věda. Protože skutečně je to věda, jak přistupovat k půdě, k tomu živému, živé bytosti, která nám umožňuje zde na této planetě žít. Tato útlá knížička obsahuje tak půvabné a kouzelné vysvětlení, že člověk, který třeba je panelákový, může zahořet velkou touhu, já už chci mít ten svůj záhonek, protože to jsem nevěděl. Otevírá se přede mnou nový svět a nové obzory. A já když jsem vlastně dělal korekturu, překládala to Světluška, já jsem v roce 2011 dělal korekturu, tak mě to dojímalo až k slzám. Jednoduché, prosté, nicméně účinné. Takže tolik k bezorepnému pěstování. Tak ještě jsme nevzali na ukázku ploskořez Silák. Ten ale bude v tom druhém videu. Ano, je v druhém videu. Původní. Tak, co jsme tedy neopomněli, tak jsme vzali ještě tady tu sadu, kterou je možné rozšířit ty možnosti. Já ukážu ty rozdíly, je daleko silnější oproti těmto dvou základním a mají daleko širší skosení a větší. Ukážu vám rozdíl.
tady je to podle mého soudu zřetelné. Takže já, když jsem vzala ho do ruky, tak si dovedu představit, když někdo má tvrdší půdu nebo kamenitou a tak, určitě i normální sada, jedna základní, druhá, taky se hodí, ale tato možná je taková dobrá, že ona i méně bude určitě, nedá se ani pružit, kdybychom do toho bušili nějak. Takže klidně tato třeba sada číslo 3 bude. Ano, a opět je tady možné nastavit sklon čepele. Tady jsou vlastně trojí možnost nastavení té čepele, jak vidíte, tři otvory. Teď mám bychom v krátkosti ukázat další miláčky. Toto je nerezové provedení. Tento ploskořez je výtečný do kypré půdy. Je tady speciální prolis, když se třeba pod tou zemí podřezává, tak říká se, že v podstatě ta půda nadskočí, protože tady ten ohyb je veliký, takže tam je více vzduchu. Do klasické tvrdší půdě pruží, ale jinak v měkké půdě je k nezaplacení. A zase v tom videjku jsem říkala, v tom původním, že my jsme to brali vždycky, že toto je pro kyprou půdu, i když výrobce píše, že toto je zrovna taková, on má knížičku o ploskořezech, že toto je do tvrdé půdy. A dostali jsme i zpětnou vazbu od jednoho manželského páru, že oni napsali, máme tvrdou, skutečně tvrdou půdu a ten nerezový se ukázal jako nejlepší. Takže opravdu to záleží i v čí ruce je. Potom tady máme další typy, toto jsou čápové, kteří jsou už na větší záhonky, větší plochy. Určitě není to třeba na odplevelení mezi koprem nebo cibulkou, takže to je skutečně buď větší plocha a potřebuji rychleji zpracovat, nebo pěstujeme brambory, chřest, cokoliv, co je potřeba nějak nahrobkovat. Jak se to nazývá, někdo říkal, že neví, co je hrobkování. Ohrnování těch rostlin, takže toto. A k tomu bych ještě podotkl, že opět jsou tady možnosti nastavení té čepele. Když to dám do této polohy, tak je skoro rovný. Jo, tady je těch díreček víc. O tomto se dá říci, že to je malý ruční kultivátor, protože ten záběr je skutečně větší. A s tímto ploskořezem, s tím černým, má Světluška takovou radostnou zkušenost u nás na horách, na domečku v Karpatech, kdy ho začala používat, myslím, minulý rok poprvé na jaře a zpracovávala v podstatě celinu. No, to je taky v tom souvisejícím videu a tam právě já jsem si říkala, že ten nerezový asi je lepší, on je takový menší a snad i tenčí a ostřejší. No a nakonec byla jsem překvapena, že ten černý vůbec není nějaký, jakoby, tady taky neplatí, že jestli nerez, tak je to kvalitnější a jestli černý, prostě normální, co to je, slitina nějaká, tak prostě je to nějaké horší, nebo co, vůbec ne. I když je pravda, že s tím nerezovým asi budete, my říkáme, můžete zahrnout do dědictví, že můžete delší dobu ho mít. Takže oba jsou skvělé a ten černý je prostě větší. No a toto jsou taky, dá se říct, jakože sokol nerezový a ten černý, tomu se říká jako okvětný plátek. Jo? A taky jsem si říkala, na co bych to potřebovala. A taky takovou krásnou práci dělá. Samozřejmě tady u tohoto nerezového, kdybyste do toho, jako člověk, když se učí a neříká si pořád, nebuš do toho, tak může bušit do té země ze začátku, tak u toho černého možná si dovedu představit, že někdo by měl takovou sílu, že mohl by to i ulomit po nějaké době, tak u tohoto nerezového samozřejmě to nehrozí. I když jsme viděli, jak někdo prostě, když má velkou sílu a nezachází s ní zrovna moudře, tak může to i ohnout stejně. Ale to je spíš výjimka. Takže oba ploskořezy jsou skvělé. A tady se mi líbilo, že tím se dá hodně dobře, když potřebuju udělat něco, jako vyhrnout z něčeho hlínu, tak s tímto samozřejmě to je produktivnější.
A ještě k držení ploskořezu bych podotkl, to nám říkali přátelé, když jsme s ploskořezy začínali, umíte-li. To je trošku dál, abychom se na sebe, tak. S ploskořezy pracovat vypadá to, že na té své zahrádce tančíte. Takže pokud možno, to držení bude mít možná každý trochu jiné. Někdo to drží tak, já to držím tímto způsobem. A snažit se mít rovná záda, nehrbit se, nepoužívat vlastně ten model, který vidíme na těch dobových fotografiích, kdy zhrbené babičky se dobývají do Ano, na zahradě důstojně. Takže koruna na hlavě. S lehkostí, s radostí, s úsměvem. A pokusit se se příliš neohýbat, protože ten ploskořez je právě vyvinut proto, aby vlastně zmenšoval tu námahu, kterou dáváme do toho, abychom získali chléb svůj ve zdejších různých podobách. Takže pokud možno s lehkostí, s radostí. No a tam je to taky, že ze začátku, když jsme zvykli nějak se hrbit na té zahradě, tak začneme si říkat tak rovně, narovnat se, když jsem udychána, tak to znamená, že nestojím rovně. Takže dát si ze začátku pozor na to, abychom na to zvykli, ale určitě počítám s tím, že budu pracovat a držet mé tělo trošku jiné svaly, než jsem zvykla na zahradě. A to samozřejmě možná první, druhý den pocítím, že zapracovali jiné svaly a tak je budu cítit víc než ty, co pracovali dřív. Ale tělo zvykne a pracuje se potom s tím dobře. Tak ještě možná zkušenost našeho kamaráda, který má už od nás řadu ploskořezů. Pořídil si ploskořezy a říkal, že si chtěl jako sformovat záhonek. Pořád říkal, ale nějak mi to nejde. Pak mu někdo volal a mluvil se sousedem a když dokončil hovor, zjistil, že záhonek má hotový. A jeho druhá zkušenost, že chtěl s tímto ploskořezem posekat nějakou plochu, kterou tam měl. Tak to zkoušel, nešlo mu to. Někdo mu zavolal, tak si vzal mobil a při tom hovoru jako pracoval. Skončil hovor a zjistil, že má posekané. Tak jeho závěr. Příliš to vědecky neanalyzovat a nepoužívat ten mužský přístup a rozum, rozebrat to do všech kroků, které by měly nastávat, ale pokud možno svěřit se intuici a pracovat s tou lehkostí. Tak jak na knížečce o ploskořezech ukazují ploskořezy? No, vezmeme sokola a tady máme záhonek, který minulý rok byl obdělávan a potom zanechán. A tady je tráva, takže na jaře co? Můžu oddělat jenom jednotlivé, když nechci, aby to tam zůstalo. A jinak, jestli chci jenom pokýpřit, já teď, když nesadím třeba, tak já můžu to pokýpřit a nechat ležet i s tou travou. To je náš přístup. Naše babička určitě by to dělala jinak, ona by to všechno dala pryč. V podstatě smyslem je všechno podříznout a nechat to na záhonku. Kdybych chtěla, tak samozřejmě, jestli bych teď už sela nebo sadila, tak si tu trávu ze záhonku na bok oddělám. Tady ještě zůstalo. A v podstatě tím, jestli potřebuju jenom na povrchu teď, aby ta tráva přestala růst, anebo zajedu hlouběji, a už to bude třeba 10 cm prokypřených. Takže toto je. Já ještě k řádkům, jak Petr ukazoval, jak on dělá řádky, tak on ukázal, že udělá řádek, zasadí nebo zaseje něco a potom to zahrne celé. Tak já jsem naučena, protože my moc nezaleváme zahradu, že já to zahrnu jakoby z jedné strany a tím pádem vznikne taková ještě rýha dodatečná, která nám sbírá vodu, když třeba prší. Takže já si myslím, že teď už je to všechno. Přeji nám krásné jaro.
nádherný rok. Ať nám všechno roste, plodí. A ještě jedné, když už jsme dopracovali, už je to hotové, tak samozřejmě v tomto stavu, i když je to nerez, neměl by ploskořez se vrátit do té hospodářské budovy nějaké. Takže vyčistit ho, aby byl čistý, můžete hadříkem, můžete trávou, záleží, jak to je. A jestli samozřejmě pršelo a musíte něco dělat, tak prostě půjdete, umíjete a třeba hadříkem to i utřete. Je dobré, když nenecháváme nástroje valet se po zahradě. Dřív se říkávalo, že nástroje neměly by spatřit měsíční svít, že to tupí nástroje, tak my o to nestojíme, aby byly tupé, tak určitě schováváme do ukrytu. Mějte se krásně a těšíme se na další setkání. A nás samozřejmě najdete kde? Na klub.oz.cz. A klub se píše česky, takže K, ne C.